Tak ahoj, já vás zdravím. Zdravím vás tady od nás ze 100letého domu. Jmenuji se Vlaďka Vachuška, kdo mě neznáte. A proč dneska nahrávám tohle video, tak je chuť s váma zazdílet kousek nějakého poznání, který jsem ochutnala nebo ochutnávám pořád ještě. Chuť zazdílet tady z toho místa. My jsme se sem přestěhovali před rokem. Předtím jsme bydleli taky na vesnici, ale bydleli jsme blízko silnice hlavní mezi Plzní a Budějovicema a vlastně tu silnici jsme slyšeli. A bydleli jsme tam 7 let, vlastně od doby, kdy se narodil náš syn, vlastně ještě předtím. A já jsem vlastně vnímala jako žena, nebo prostě byla ve mně veliká touha najít ještě klidnější místo. Takový to místo, který, když do něj vstoupíte, tak budete cítit jednak bezpečí, ale taky klid, sklidnění. Něco takového, co se můžete opřít. Pocit, že jste doma. A ta touha tam byla několik let a neměli jsme tenkrát i finance, nebyly připravený na to, prostě i jsme hledali, nebo já hledala, a nebo jsem to iniciovala, protože to bylo jako silný, to volání. A trvalo to opravdu těch 7 let. A já jsem mezi tím v tom životě prošla takovýma docela zajímavýma obdobíma, protože jsem rodila svého syna až po 40, což taky je zajímavá určitě zkušenost, kdo jste tím prošli, tak je to asi jiný, než kdybych měla syna ve 20, prostě to tak bylo. A vlastně se mi narodil syn a zároveň už energeticky člověk, nebo já jsem vstupovala do období premenopauzy, když se to takhle pojmenovává. A měla jsem nějaké potřeby, které jsem si nenaplňovala a zároveň jsem věděla, že potřebuji něco velmi změnit. A začala jsem se tenkrát, a vím, že to bylo dobře, potkala jsem se s něčím, co mě velmi zavolalo. Začala jsem se tenkrát potkávat úplně nově se sebou a se svým tělem. A teď jsem to oddělila v té... jo, bacha na to. Já jsem to vlastně takhle měla oddělený vždycky. Jo, že jsem já, a možná ne vždycky, ale v nějakou dobu se to stalo, že jsem já a moje tělo. Když jsem byla malá, tak jsem to tak asi nevnímala. Ale prostě jsem se v té době začala potkávat se sebou tak, jak dosud nikdy. Přišlo to díky praxím, který umožňují noření se do pozorností, do svého organismu. A já tomu říkám nejradši úplně krajina, do své krajiny. Jednak pozorností, jednak zvukem a jednak mikropohybem. Měla jsem možnost díky tady těm praxím se začít se sebou potkávat úplně nově a bylo to na nějakou dobu super úžasný. Přesto jsem potom, když jsem vlastně byla po mateřský, přijala ještě jako jednu docela větší výzvu organizační a ani ty praxe mě nepomohly v tu dobu, protože jsem se nechala, vstoupila jsem do toho tak, nechala jsem se vlastně vtáhnout do nějakých starých
vzorců, že něco potřebuju jako dokázat a že to musí být skvělý a perfektní. A zároveň jsem měla už tak křehký to pole po té 40, to vnitřní, že to neuneslo. Takže jsem se dostala do stavu, který byly na pokraji nějakého možná zhroucení nebo opravdu velkého nedostatku energie, velkého mínusu, velkého deficitu. Byly tam i úzkostní stavy. Takže jsem se bála pak chodit i mezi lidi nebo nakoupit úplně běžné věci, které člověk zažívá vlastně a zvládá je v pohodě, tak byly pro mě výzvou. A bylo to těžké v období, ale zároveň já jsem věděla, že potřebuju se z toho dostat, protože jsme měli, máme, že jo, malýho syna a ta kvalita toho života byla velmi omezující. A nějak jsem pokračovala v tom noření se do svých krajin. Začala jsem to ještě hloub studovat. Přímo byla jsem zavolena jako takový hodně jako starší ženě, protože vlastně vnímám i to, že někdo něco dělá třeba 40 let, že to má obrovskou přidanou hodnotu. Učit se od jako starých lidí, od stařešinů je vzácný. A ona je zároveň ve věku mých rodičů, vlastně je jí přes 70 a zároveň je nesmírně inovativní. A vidět tím, jak vlastně tu praxi má už vtělenou, jak její organismus jo, jak pracuje jinak. A tady ta žena, úžasná, kterou jsem potkala, tak mě úplně převrátila to moje dosud nasazený paradigma, že to dáš a to zvládneš a tak dále, a tak dále. A já vám pak řeknu její jméno. A já jsem se z toho vlastně dostala do teď přítomného stavu, kdy mám tu energii, kdy ty energie mám dost. A ta síla se vrací, ale je jiná, ta kvalita její. Ale zároveň už jsem se nemohla vrátit do těch starých kolejí. Nemohla, to nešlo prostě. Takže všechno to, co vlastně skrze ty ponory, já jim říkám ponory, prožívám a sdílím to taky s lidma, nebo s těma, koho si to zavolá, tak vlastně přináší i takový jako nový paradigma fungování. Protože dnešní doba je velmi za mě zrychlená, možná výkonová, velmi omezující, co se týče takového toho běžného, dobrýho, zdravého, lidského spolubytí, soužití, kontaktů. Hodně se toho děje online, anebo máme tendenci sledovat lidi a srovnávat a tak dále, protože to je přirozená lidská věc a ne každý si s tím umí poradit. A proč to teď říkám je, že já jsem se k tomuhle už vlastně nemohla vrátit, nebo potřebovala jsem se vůči tomu i jako vymezit a nacházet v té každodennosti to, co je pro mě sytící, vyživující, kotvící, abych úplně převrátila to fungování. Jo. Takže nám to, že jsme se přestěhovali sem do starého domu,
budu muset teď přiložit do kamen, tak i to, že jsme v takovém rádoby nekomfortu, co se týče, ono je to vlastně výborný komfort, protože když vám praská dřevo v sednici, tak i ten zvuk je nádherný a něco vám evokuje. A když vám tu voní bylinky a prostě když vám to tady kvete a když vám zpívají tady ptáci a vlastně neslyšíte skoro žádný auto celý den, tak je to super. A teď vidím brhlíka. No, tamhle vidím brhlíka. A tak vlastně tohle všechno, jako kdybych v sobě přerovnala a otáčela to směrem do tohohle bytí. A vlastně z tohohle jako svýho životního pocitu já pak můžu se vztahovat nějak ven, jo, můžu pak, protože mám někde jakoby načerpáno, teď ukazuju na ledviny, jo, mám načerpanou energii, která mě vyživila, jo, a nevydávala jsem, já jsem předtím hodně vydávala, já jsem vlastně byla takovej, bylo to moje nastavení, možná člověk, který fakt rád potěšil lidi a dělal hodně pro lidi a aby to bylo dobře. A si pamatuju, babi s dědou mi vždycky říkali, ty by se s Vladinkou rozdala. A já jsem vlastně jako nechápala, co mi tím jako říkají, protože jsem se v tom neviděla, jo, ale ono to tak někdy bylo. A já jsem to začala teďko po té, už je mi skoro 50, tak vlastně po té 45 opravdu jsem potřebovala tohle, to tempo, to všechno úplně změnit. A děje se to. Vlastně mám pocit většího vnitřního klidu. Vnímám takový jako velký propojení se zemí pořád. Jo? A vlastně propisuje se to skrze ty praxe až do takového vnímání, kdy skutečně nikdy jsem to takhle necítila, neměla. Cítím, jako kdybych cítila jako buňkama. Jo, když třeba dělám praxi a dostanu se do takového hlubokého ponoru, tak vnímám pulzaci svých vaječníků. A je to nádherný. Je to nádherný a vím, že to je pořád, jsem na té cestě někam s tímhle. A chtěla jsem to, teď je to tady prostě úžasný, jsou tady síkorky, tady ten brhlík, oni přilítají další pořád. A já jsem tohle chtěla zazdílet. Zároveň tím, a je to teď možná moje interpretace, že jsem se takhle mohla uvolnit, se ještě ukázalo něco hlubšího, co v mém těle si žádá pozornost. A jsem s tím hodně přítomná. A vede mi to ještě vlastně k jakoby odlupování toho, co jsem a co nejsem. Kdo jsem a kdo už nejsem. Kdo jsem skutečně pod těma vrstvama, pod těma užitečnýma jako pozicema, který jsem na sebe nějakým způsobem celým tím životem nabrala. Od dokonalý asistentky po manažerku, po A vlastně se jako ke slovu hlásí taková jako až nahota někdy. Sama před sebou a před druhýma. A vlastně se tady teďko dotýkám jedné růže, kterou jsem dostala. Ne od svého muže, ale od jiného muže, který mi přines spolu s knihama, který vnímal, že pro mě jsou teď důležitý. A byly, nebo jsou. A já na té růži chci ukázat ty trny. Jo. A
Já si ty růži vlastně velmi užívám tady ve svém prostoru, tak jak teď je. Nevyhazovala jsem ji, protože je pro mě připomínkou něčeho, co vykvetlo, bylo krásný. Bylo to svý. Mělo to trny, který nikdo neostříhával, ani ji nikdo nepřetvářel do toho, jak by měla být. A já bych chtěla touhle cestou pozvat, je to teď pozvánka pro ženy, na setkání v adventním čase, který se jmenuje Wild Rose, divoká růže. A nevím, kam to setkání povede, ono se to hodně tvoří, když se ženy sejdou. Zároveň vnímám, že tohle je ta esence. A zvu 14.12. do Plzně studia sám, potkat se sebou v kruhu, mezi sebou, hlasem, zvukem, pohybem. Pozornosti k tomu, co je teď živý, co není živý, co potřebuje nějakou pozornost, opečování nebo naopak aktivitu, aby ta voda vnitřní mohla proudit. A moc se těším. A já jsem taková někdy hodně vážná, ale vím, že na těch setkáních je spoustu smíchu. A teď jsem vám to tady nahrála, je to dlouhatánský. Zároveň vím, že tak to je a kdo se chce podívat, tak ať se podívá. Přeju krásný dny a mějte se. Ahoj.